Čauky, vítám vás u dalšího dílu. Dneska se podíváme na výzkum, který se prováděl v Československu v letech 1952 až 1955. Tento výzkum se zabýval léčebným konopím, zejména v boji proti bakteriálním infekcím. Vedl ho profesor Jan Kabelík ve spolupráci s kolegy Zdeňkem Krejčím a Františkem Šantavým na Lékařské fakultě Univerzity Palackého v Olomouci. Výzkum zjistil, že konopí má velmi dobré antibakteriální účinky a je účinné proti mnoha gram-pozitivním bakteriím, což jsou bakterie, které mají silnou ochrannou stěnu a při speciálním laboratorním testu se obarví, takzvané gramovo barvení. Konopí je také účinné proti bakteriím Staphylococcus, Streptococcus a Bacillus anthracis. Zvláště zajímavé bylo, že konopné extrakty byly účinné i v případě, že ty bakterie už byly odolné proti penicilinu, což je asi nejznámější antibiotikum. Dále se studie zmiňuje o izolaci účinných látek, a to o kyselině cannabidiolové CBDA a cannabidiolu CBD. Tyto látky vykazovaly také silné antibakteriální účinky, přičemž CBDA byla účinná i proti Mycobacterium tuberculosis, což je vlastně bakterie, je to původce tuberkulózy. I když testovací fáze byla pouze ve zkumavkách, tak vědci navrhovali, že by se to mohlo použít jakoby v praktickém využití v léčbě infekcí u lidí. Navrhovali, že by se konopné extrakty mohly používat například k léčbě kožních infekcí, hnisavé rány, abscesy, ekzémy, nebo při léčbě popálenin a zánětlivých kožních onemocnění, při léčbě tuberkulózy, anebo při léčbě infekcí nebo bakterií, které jsou vlastně odolné už na různá antibiotika. Bohužel další klinický rozvoj zastavili politické změny v Československu a tento výzkum byl na dlouhou dobu pozastaven. To je ode mě všechno, já doufám, že se video líbilo a příště se zase uvidíme. Tak zatím čau.